mě to roztrhlo. Je gamče nebo je ti to? Jo, lidi, já jdu, počkej. Jo. Tady, ne, tady, tady. Až uvidíš konec, jak už to vidím zatáčky. Teďka už začínu tě zatáčky. Počkáme, jo? Projde. Poprosí. Ne, počkáme. To ti zatáčky, jo? Já úplně nedělám, že narazí, říkám, pras. To bylo podobný, jak jsem s těma holkama. Už je konec. Žiješ ještě? Ty natáčíš, ne? Jo, natáčím. Jo. A k dalšímu se přesuneme. Zatáčíš to? Mhm. A to je pro dnešek všechno. Jdem do tmy. Prav se. Cože?